125 to zůstává, to zvládne, to zkusíte, jak to zůstane. Takže už se odtěl čas, výkony na jeho zvládne.
135 bude manželství pro pokusy, takže 132 pro základní pokusy. Učkám porušování a dvě pokusy ani čas do stravy. Takže hmotnost činnou vypravená, základní pokus, učkání a skupu. Ani čas připravit. Thank you.
155 kg
6 se připravil na
Minuta, který to máš, 157, 3 pokus. Dá si ho ručit taky. On zavedl. Vysoko to vytáhne.
odpočin Vyrusná, 160 kg, třetí pokus, Hraniček Tomáš.
rozložit do kusu, mezi druhou a třetí skupinou, kde je 5 minut cesta. Činka upravená, skvělou to vyměříme 2 minuty. Thank you.
takže mi ten čas jsou. Nyní na sobě vidíme, že to vás přestává.